Dobrý večer, parto. Já vás vítám u nočního streamu, takže možná vás spíš vítám ze záznamu u hry For the King. Dneska poprvé naživo s dřevorubcem, protože předtím za dřevorubce jsme hráli akorát v mulťáčku. No a tak se podíváme, co tady dneska vymyslíme za věci. Tak, já se připravím, že by to mohlo být trošku delší, takže si hned na začátku začnu nakupovat. No a pokusíme se dostat samozřejmě co nejdál, pokud to půjde. Pokud ne, nevadí mi to. Tak, hned to zahájíme těžkým soubojem. Pojď, pojď a embušní to, výborně. Já se toho nebojím, protože mám dřevorubce. Vidíte, že tento zvládne narvat i za 19. A 12 je taky slušná práce. Čekal jsem o tebe víc, babče. Vycucnul mi fokus. Takže jsem v klídku vlastně. Až shledanou žďouchačka do bříška. Tak, je to fajn, je to fajn. Kolektní, babka kořenářka to všechno pozbírá, samozřejmě, je tak to mám rád. Aha, dobrý večer, Xantesi, nazdar Jardo, nazdárek. Tak já doufám, že mě všichni dobře vidíte a slyšíte a že si to tady dneska večer trošku jako užijeme. Jak říkám, zkusíme se dostat někam dál, i když samozřejmě vím, že v téhle hře to je vždycky trošku jako těžký. Tak, uskoč. Uvidíme, jak nám bude přát los. Nicméně máme asi nejsilnější partu, která se dá postavit. A uvidíme. Kdo bude hrát jako první? První bude hrát opičák a to hnedka v zápětí. To se mi nelíbí. A dáme tedy dřevorubci speed. Tady to máš, dřevorubče. Škoda, nepředehnal opičku, v to jsem tak trošku jako doufal. Nicméně. Dáme si samozřejmě štronzo. To byla pěkná práce, řekl bych. A teď bych se nebál dorazit zde tohoto oškliváčka. Doufám, že mi neuhne. Justice! Ne, neuhne. Tak tohle bylo extrémní šílenství. Ať nečekal jsem, že vstane a dám jí za 12 teda. To udělal jak, prosím? Měl nějaký kontratak? Do prčic, to jsem... S tím jsem úplně nepočítal. Abych se přiznal. Chci to. Power strike, anebo stun attack. Ten power strike mně přijde lepší. Jak to má v tom rameni zapíchaný. Péva. Tak jo, uvidíme. Uvidíme. Tak. Každopádně, myslím si, že máme okolí vyčištěno, takzvaně. No výborně, lockpicky. Se hodí, pokud najdeme nějakou truhlu. Ve hře proběhlo několik updateů, já jsem ji dlouho nehrál, takže je možný, že budeme překvapení, co všechno hezkého tady najdeme. Protože co jsem si tak čet, tak si spousta lidí na Steamu stěžovala, že ta hra je pekelně těžká, jestli ji nemůžou zlehčit, takže oni tam prováděli nějaký, jak se říká, drobný rebalans, ale že by to zase jako úplně, jak se říká, předělali, to si nemyslím. Tak, Sanctum of Courage necháme samozřejmě dřevorubci. To by nemělo smysl úplně. Ten se mi tam vyhýluje, že? Že se mi vyhýluješ? A ještě našel Swiftus. Protože jsme splnili questíček. Tak. Proč mu to nedat? Samozřejmě vím, že pro kejklíře by to bylo lepší, ale zatím je nechám zde u dřevorubce. Devoutní to, prosím. A děkuji. A to proto, že má samozřejmě OP zbraň jak kráva, takže to berem. Tady něco neznámého. Jo, proč ne? A potřebujeme na to tři fokusy.
85% šance. Pojď, hoď to na 100. Vezmem si. Yes. Yes, tohle je sen všech. Tohle chcete prostě hned. Hned na začátku dostat skleněný meč. Nevýhoda skleněného meče, jakmile vám to někdo vyblokuje, tak se samozřejmě rozbije. Což je blbý, ale je to tak. Shady post. Já nepotřebuji lodičku, ještě ji dlouho nebudeme potřebovat. Tak. Ale tohle se mi moc líbilo, že se nám to takhle až zadařilo. Ty doběhni až do Woodsmoku. Tak, vezmeme si questíček, všichni víme. Teď akorát kam nás to až pošle. Tak to je relativně pohodička. Já se podívám do chatu a už je to tady. Pane Bramborku, nazdárek. Dřevorůvače, ano, speedem. Nadspal jsem ho speedem, pak jsem mu dal trošku toho skla, však víme, že? Ať si může z trubičky pomocí kreditky. No, nebudeme mu radit to. On si pomůže a poradí. Tak, hele, další skleněný meč bych mohl dostat za další questíček. To by nebylo úplně od věci, nebo samozřejmě můžeme jet za prachy. Někoho zabít, ale já bych bral ten druhý skleněný meč do zásoby. Do kvartnu, no tak to je super. To je ale super quest, úplně. Spokojenost maximální. On si tam ještě jako zahrál, na nervy někomu evidentně. Takže fajné. Ty dojdeš až sem. Těžká. Prasárnička trošku na ně, ale jo, proč ne? Doběhni kopičce, kořenářka když přiběhne, tak ji zkusíte vykleštit. Takhle, podívejte. Nice day. Máš hezký den. Tak pojďte do opice. Zkusíme ambush. Ne, zkusíme ji asi jenom fightnout. Není důvod ji přepadat. Tak jako tak jdeme jenom proti ní. Tak načnout. Hele jo, sledujte. Doufám, že to nevykraje hned první ranou. To by bylo smutné. Nazdar za 30. Yes, skleněný meč. Rules. Chci ještě jeden, to je jasný, protože časem prostě přijde ten smolný den, kdy mi ho prostě zničí. Nemám tě rád, to je fokus pryč. Ale nám to nevadí. Opovaž se uhnout. Neumíš, viď? Zkus uskočit tomuhle. Nazdar Darku, čus. Ty jsi zůru takhle večer. Tak vítej. Vítej, posaď se. Dej si něco dobrého. Nemusíš na zub. Stačí do bříška, že? Tak, pojďme. Market. Telemarket. Telemarketing. Nějaká loutnička. Je tady taková decentní. A nebo barbat, to už vypadá lépe, jenže ani nemám, nevadí, já bych se nebál se napakovat totiž fakt těma, dokud můžem a dokud jsou takhle levné, tak se napakovat bylinkama. Bylinky jsou totiž, dámy a pánové, to nejdůležitější v téhle hře, ze začátku to tak nevypadá vždycky, ale je to tak. Všechny bylinky potom samozřejmě přesuneme kořenářce, tak aby nás mohla healovat přímo v boji. Mozek? Ty asi, hochu, ty s tím mozkem seš na tom špatně, ty ne. Ty asi ne, úplně. Kde je to tlačítko, které hledám? Ty prostě ne. Ukaž, kde je na tom s mozkem. 76 má kořenářka, takže kořenářka vylutí toto místo. Protože na to má, co? Má na to buňky. Máme 83% důvod, proč jsem to zmačk takhle debilně. Tak, parádička, krásička. Máme jednu lorku. To jsme potřebovali. Nenechávejte bordel v mém lese a my budeme muset až tamhle nahoru. Tak to už je.
méně příznivý los, ale já bych se chtěl stavit tady pro ten skleněný meč. Kejklíř se tam evidentně nestaví, ten poběhne o tři body. Takže bychom měli začít útočit, ať získáme nějaký expíky. Tak, nazdar všem nově příchozím. Doufám, že se vám tady bude líbit a trošku se tu ohřejete. Jak říká Xantes, čauko všem. Takže parto, jdem na to. Já tady naběhnu. No, tak ambush asi se 16% úplně nepřipadá v úvahu. Naskočíme tam úplně klasicky. Jo, výborně. Kejklíř je trošku vyrušil v práci. Tak, trošku naznač mu, jak se říká. Ne, žádný... Výborně, žádný omráčení, to se zamítá už. Dopředu to bylo odsouzeno. A k zamítnutí. Takže za 8, kdyby se ti to povedlo, byl bych rád. Děkuji ti, chlapče, děkuji, můj kejklíř. Je super. Tak, permanent plus 1 do resistance. La, viva la resistance, jak se říká. Tak samozřejmě to chceme na našeho bushmana největšího. Yes, dřevorubec doběhne úplně neskutečně daleko. Takže vyzvedni si druhý skleněný meč. Pade na pade. Tak teďka co chci, že jo? Mám tam hodit minci. Pojď. Minus 5 goldů jsem. Ale mám větší šanci. Jo, takhle. Teď se napi. Pojsem. Tak super, to jsem si vždycky přál. Tak. Antipoison má jenom žena. Pojďme se podívat na nějaké výprodeje. Oh. Ty Vogo, on tady má takovýhle dobrý věci a já zrovna nemám prachy. Tak. Evasion a speed, to se mi líbí. Ne sice pro bábu kořenářku, ale kejklířovi bych to pak předal. To se samozřejmě vyplatí. Škoda, že nemám 24, mohl jsem koupit jak tohle, tak i tohle a to už by bylo o něčem. Úplně jiném samozřejmě. No nevadí. Nevadí, na shledědo. Se posunem. Co jsi to našla? Jsi našla temnou jeskyni. Tak tam nechoď sama. Nikdy. Tak, máme tiket na karneval. Ano, ano. A konečně nějaký pořádný equip i pro paní kořenářku. Yes, bereme. No tak, pane kejklíř, jste jeden z posledních, který se tady ještě nějak moc neprojevil. Co s ním? Nemyslím, co s ním, jako k večeři. To už jsem měl, ale... Jdu do města. Collect. Předáš to pak chlapci. Ty nemáš absolutně žádné peníze, takže tady počkáš. Vyděláš, doufám, nějaký money, ne? Tak. Jo. Jenom dva zlatý. Jsi normální. Tak, dřevorubec naběhne. Vezme kvestiček. Ne, už žádný není. To je 8. Za 8 to je strašně moc. To nechci. Takže jak? No, na pipa vůbec nemám. To je totiž moc dobrá věc. Dobrá, takže odpust to, tak to jsem měl rovnou doběhnout až k té kořenářce, ona mi přehodí léčení, že? Ukaž mi to, že no, a uvidíme. Nazdar, Ragiované, zdarec, vítej, hodně se usaď, dej si večerní drinčíček, já nevím jak vy, já tady mám aktuálně rozdělanou, zase se trošku pochlubím. Jednu IPu, je to od malého pivovaru a jmenuje se to Duck and Dog. Je to prý Real Buddies IPA, takže pivo opravdových přátel, tak to mám rád. Ty jsi měla, ne? Ten, ano, Panax. Takže Panax, dej prosím tady dřevorubcovi.
a dřevorubec ho potom použije. Takový jed to není žádný med, že? Tak pohybujte se, nestůjte na místě, to je jasný, že? On nemá totiž šanci najít i nějaké ty bylinky. No a ty naopak se vrhni dál. Tak. Ty vogu, ale ten dřevorubec, ten fakt má ty nohy vytrénovaný. Neskutečně. Tak pojďme zničit tady květinku. Pojďme mi embušem. Shit, škoda. Vidíš, dostal si za 5. To ber to jako trest. Herný. Tak teď jsem si trošku lek, protože jsem si uvědomil, že jakmile je otrávený, tak má samozřejmě menší šanci na to vyléčení z otravy. Tak ty už level máš. Už si klidně vem ještě nějaký XPčky navíc. A ty si samozřejmě použiješ ten Panax, protože budu mít zabezpečené HPčka. Tady cesta lučištníka. Full focus. A 12 XPček. No, otázka. Zda to využít. U babky kořenářky. Asi jo, já chci, aby měla samozřejmě co nejvíc expů. Protože kořenářka je poměrně slušný povolání a potřebuji, aby nacházela o to víc bylinek. Co je, se tady zdržuješ, kolik máš u sebe, kejklíři, 5, no to není moc. Rozhodně nechceš do jeskyně, další jeskyně, jste se zbláznili, ne? Teď mi budou nabízet jeskyně, když vědí, že mám úplně partu tady nýmandů. Já ještě nemůžu na něj zautočit, to mě trošku kuro prudí. Třebuji, aby tam doběh. Myslím tě, zůstaň stát. Nic nevymýšlej, že no. A ty naopak doběhni až sem. Wow, Blackwell. Našli jsme černou studnu. Kolik to má level? To zase bude úplně na 18. úrovni, sledujte. Kolik? Na dvojce, no to zase není tolik, ale dobrý. Takže teď už budeme bojovat všichni. A doufám, že nezemřeme. Fight. No. Jdeme na to. To znamená, já bych se nebál použít nějaký ten fokus. Není čas na chyby. Ty vogo, chlapče. Ty už si nesmíš nikdy zahrát. Takže naschledanou. Ty zahraješ perfekto. Dobré, hezké přerušení. Takže jenom za 4. Jako mít už takhle složenou partu už je potom o něčem. No. To zase musím říct, že je to samozřejmě lepší, je vidět ten roguelike přístup. Prostě když se zadaří a párkrát teda musíte umřít, tak pak už to je vždycky jako veselější začátek. Takový veselější start. Quest complete, dostali jsme samozřejmě klíč. Všechno kolektnem. Ano, ano, tohle je důležitá věc. Já si ji zatím kolektnu, protože samozřejmě ten skleněný meč je lepší než to, co mám. Ale je to důležitá věc, když se vám rozbije ten skleněný meč, tak tohle má 25% na nemrtvý a první nepřítel, ten boss, je nemrtvák, takže se to na něj strašně hodí. Tak, máme na to ještě 6 kol se sem dostat, to je poměrně slušný. Ne, pan Slizák je tady. Dobrý den, pane Slizák, podaří se nám vás překvapit? Nepodaří. Ten je nepříjemný, jestli mi na něj
naštěstí dobrý. Kdyby mi na něj skočil, tak mě může ukrást, a oni to rádi dělají, může mi ukrást nějaký oblečení, zbraní nebo tak. Což nechci. To nechci. A je to tady. To jsem přesně nechtěl, aby k tomuhle došlo. Takže, blobíček naskočí, ještě mi určitě ukradne něco, ne? Ne, 14 mě vzal. Hnus. Party heal, budem zacházet do extrému, nebo ještě ne? Ještě bych se na to vyprd. Bro. Ty si, prosím tě, equipni nějakou random zbraň. A nashledanou. Tak, dobro. Taky mě napadá, že jsem si nepředal ten druhý skleněný meč mému mistru v kovářského řemesla. Teda dřevorubeckého, tak. Já o něm furt mluvím jako o kováři, ale je to dřevorubec. Je, nazdar Adoku, čavec. Ragiované, i Birel dobrej. V tuhle noční hodinu i Birel dobrej. Nazdar Adame. Car Mechanic Simulator zatím neznám, ale omrknu. Tak, jak říkáš, jestli si u mě dáš pivečko a u pana Trachty podmáslí, tak jestli jsi byl teďka u Trachty a dal si podmáslí a zapiješ to pivem, tak hezký večer a krásné ráno přeju. To především. Tak, my jedeme dál. Nebudem to nějak rozvádět, ono, přece jenom. To se nehodí, jak se říká. Tak, mám si dát test yourself na očíčko. Kdo má nejlepší z vás očíčko? No nic moc, vy jste všichni otrávení, tím pádem jsem z vás otrávený já. 50, 70, 70. Dobře, kolik bys měl, kdybys nebyl otráven? To zjistíme, protože tady žena... Mohli byste si dát randíčko tady. Vyčkej a najdi nějakou kytku. Ne, nenajde. Prý mi to zamítá. Ty doběhni až sem. No, chtěl jsem, aby si z vodní vzal ještě, ale bylinku. Troubo. Jež k ničemu. Tak. Takže já chci, aby kořenářka předala panax tady panu Kejklíři. Děkuju. A teď půjdete společně vyloutit tuto jeskyni. Enter party, samozřejmě. Když už někam jdu, tak jdu vždycky na party. Na solíčko, když někam jdete, to většinou špatně skončí. Ale healing fontánka, tak se napij, chlapče. Moment. To ještě se může stát takováhle prasárnička tady, jo. To jsem si jako myslel, že jsi větší frajer teda. Tak vyleči se. A ukáž, jaký máš teda teďka očíčko, no pořád má slabý oko. Takže ty nepůjdeš rozhodně do té jeskyně, ale jsme ready a jdeme dál. Skleněný meč, vím o něm a schovávám si ho na později, kdyby to někoho napadlo mě upozornit, že nemám ten skleněný meč. Nechám si ho na ten závěrečný dungeon. Tak. Pane Bonefighter. Za 9. Ne, nezmraž mi ho. To prčic. Tak já bych ho strašně chtěl stunnout. To je jasný. Ježíš, ale proč se snažím stunnout někoho, kdo je imunní? Vysvětlí mi to někdo. Proč si myslím, že to je vtipný? Takhle si to nečíst. Já vždycky, když hraju takhle večer, tak už dělám takovýhle kraviny, takovýhle kopance, jo. Jak do hlavy, kdybych dostal. Tak. Tak. Pana Trachtu si nestihl. Nevadí, bude záznam, nebojte se ničeho. Byl to skvělý stream. This War of Mine je prostě dobrá hra, takže... Dobrá hra, dobrý streamer, jako je pan Trachta. Co víc jsme si mohli přát, že? Tak, smešní mi to, prosím. Ale no tak.
Děláte mi radost. Vůbec se nebudu zlobit. Tak. Nějaký ten healed. Chci to rovnou použít. Nechci, chci to kolektnout. Protože samozřejmě ten party heal to dá pak všem. Takže to bude takový, hele. Šup. Mnohem lepší. Takové užitečnější mně to přijde. No teď bychom mohli začít zase trošku kostit, ne? A začínat hlavně my, proč vždycky začínají oni? To je tak nefér zase hra, proč hrají tyhle ty hry, které jsou, řekl bych, nespravedlivě nastavené. Tak, abych vždycky zemřel já. Dej mu ji doplnejch, ale doplnejch, jak se říká. Tak. Smažím. Dobrá práce. Ten už nás neohrozí za 9. To je tak jako tak málo. Speed down už ti nepomůže. Kdybych dal critical, tak by to bylo dobrý. Nedal jsem critical a zbyl mu jeden. To je vždycky takový ten čas, kdy vůbec nejsem naštvaný, že? Samozřejmě ne, vůbec, vůbec nejsem vůbec naštvaný. On by zas hrál, takže já ho budu muset zabít. Tak teď dá kriticky za 10, tak jste normální. Tady vůbec s váma se nebudu bavit vůbec, tak. Jo, teď nejde omráčit, proč to furt zkouším? No, jak byste chtěli omráčit mrtvolu, že? Za 4. To je málo! Fízl. Ano, ano, fízl se vždycky hodí. Pokud máte v partě fízla, je to dobrý. Tak dobře, že se mu to nepovedlo. Už jenom kroutí hlavičkou. Nesmyslně, tak. Vyvala rezistanc, tentokrát to dáme panu Kejklíři. Všechna prokletí se zruší. Je někdo prokletý? Já doufám, že ne. Takže to zatím jenom seber. Party heal. Musíme, no, bohužel, musíme. A tady už pan Truhlák. Kdo to otevře? Ty to otevři. Lorka se hodí a plus 1 strange a hlavně imunita na stun. Bereme k panu Dřevodupcovi. Odolnost vůči smrti. Ale prokletí na dosmrti. Nějak nerozumím, jsem ztracen v překladu. Tak. Tak, tady jsme říkali, že je to na očíčko. A očíčko... Má nejlepší kořenářka. Kejklíř má rozhodně nejhorší očičko, takže ty vůbec. Ty se uklíj do ústraní. Tohle bude těžký souboj. Ale já se ho nebojím. Fightneme je normálně. Dobrej dodge, dobrej dodge. Takový bull dodge. Tak za 5 kousků mi dám. Hele, jestli je ten mechanik simulátor za ani ne Ečko, tak bych do toho šel, to je... To je jako dobrý, já si myslím, že... Hele, já to vždycky pře všechny hry, který si kupuju, tak si přepočítávám na čas, který bych u toho strávil. Jakmile u hry za Ečko strávím víc než hodinu, tak já jsem schopný v hospodě utratit rozhodně víc než 27 korun za hodinu, takže za mě dobrý. Aj. Ty vogo, on je skoro mrtvej. Chlape, jak to jsi mrtvej skoro? No, teď bychom ho měli zabít, ne? Ježiši. Když říkám, že bychom ho měli zabít, tak doufám, že ho teď zabiješ. Uf.
Teď jsem měl jako velký strach, samozřejmě, tak. Plus jedna do maximálního fokusu. Kdo z vás? Kdo z vás, Oši? Pan Kejklíř. Magic damage, tam je to jasný, tady vůbec není asi o čem. Dám z kořenářky, z babky kořenářky udělám bábu fokusářku, jak se říká. Takže, říkali jsme, že sice o jedna, že? Doufám, očíčko, ne, o dva dokonce. O dva očíčko posunu to, takže tam naběhnu až s paní kořenářkou. Máme tři kola, takže jsem klidný, vyrovnaný. Do prčic, že? Jaj, velký, špatný, počkej. Když si doplníš fokus. 88% na držet čestku. Pojď. Dobře, kolektní to. Plus 3 armor. Kolektní to, předáš to dál. Ano, to taky. A jdeme. Co se tady děje? Co se tady stalo? Tady si něco přihodilo. K panu Kejklíři, ano. Pan Kejklíř, jde to ob jedno pole? Doufám, že jo. Pan Kejklíř předá Glass Sword. Dobře. Žena nemůže asi předat, co Leather Vest, to už jsem viděl předtím. Jo. Tak to nejde ob jedno pole, takže ty si takhle dojdeš. Nebojíš se toho, kluku. Dej si samozřejmě nějaký ten heal, jinak budu tady nervózní jak pes a nedokážu s tím žít. A od kořenářky se vezmeš Leather Vestu a decentní loutničku. A využiješ to ve svůj prospěch. Decentní loutná, o jedno víc. Tak to využiji. Není to teda žádný obuch, jak se tak říká hezky česky, ale co by ne. A vestičku si samozřejmě taky ekvipni. Budeš vypadat jako švihák. Lázeňský samozřejmě. Nemá to žádný negativní vlastnosti, takže proč to nemít, že? Jak se říká, proč si to nevzít? No jo, tady tenhle borec, ten vždycky doběhne úplně neskutečně daleko. To je všechno už level 2. Já mám borce na levelu 1. Ale jako hodně blízko dvojce, takže. Takže já tam asi rovnou naběhnu. Ještě bych mohl tady vyplenit Bone Fighters Camp. To bych samozřejmě mohl. Kolik nám zbývá? Dvě kola. Asi ne. Jdeme dovnitř. Vylutuj. Pěkně, pěkně. Ber to. Vstupte tam, celá parta, jdeme na to, pokřižujte se všichni a vydržte. Tak jo. 2015 Golden Edition jen za 4,49 €. Jde to. Za tu cenu. Není co ztratit. Teď jsem vůbec nekoukal, koho mi kde zase zbastlili. Ale jako první hra je tady bohužel Bone Fighter a tady žena ho nedokáže zničit žádným způsobem. Ale já vím, že nejnebezpečnější, ale nejsvinčtější je tenhle ten hajzlík, protože vám ukrade úplně všechny prachy, když ho necháte. Jakože já ho nechám, evidentně. Ano, dobře. Dobře. To distraction je strašně silný. Tak. Já ho ale můžu omráčit. Což určitě nečeká. Taky jsem ho neomráčil, tak není divu, že to nečekal. Nevadí, dej mu ji znovu. Perfekto, ano, kop. Obávaný Čakův kop s otočkou. Než mu ukradneš. Co prosím? Ty nejseš normální, ale. Dobrý, jenom za dva. To snesem. To odpružíš, hravě. To hravě odpružíš, tak. Už ho doraž. Ty vogo, to si snad děláš srandu ze mě. Ignoruje resistance. Bez odporu, chlapče.
k zemi, tak. Co takhle dát speed up? Nedáš. Tak nemusíš dávat speed up, byť. Víď jo. Tak. Jsme již za 13. Stun attack na, neplatí ani na jednoho, takže tam vůbec jako to není o ničem jiném, než se modlit. O kritický, tak jsem to chtěl říct. Dobrá práce, si myslím. A tím pádem zde. Na sedmičku. Nic mi neukradní. Dobrý doč, dobrý, žádný prokletí, otrava, nic neproběhlo. Seš mrtvej, slize. Seš mrtvej. To ti povědám. Ještě to nevíš, ale seš. Nádherná práce. A jestli se nepletu, tak já mám ale teďka ještě u sebe tu ten palcátek. Ano, výborně, druhý level skoro u všech. 24 mincí, ano, ano, to je pěkná práce, vem si to, pane Kejklíř. A steel imunita. To prčic, měl jsem to dát k někomu a dát mu steel imunitu, že jo. Dobře, vem si to, kořenářko. To bylo dobrý, tím pádem. Teda, ale tohle už mě fakt rozčiluje, jak on je na tom hrozně špatně. Myslím, vždycky úplně nechce mu. No. K ničemu, bzučíš furt v kanclu asi. Furt ho healovat, brr. Jestli to má češtinu, ha, jasný. Jak se říká, když něco má češtinu, tak je to tak o 200% lepší zážitek. Tak, minecart trap. Kdo z vás, Hoši? 44, 20, 14. On zas umře určitě, já ho znám. Já to říkal. Hele, lepšího tady nemáme na tuhle práci, tak. Jaký expíci za to smohl dostat, ale aby jsme byli všichni spokojeni, no nevadí. Tak. Proč jsem si nedal? No. To je tak nefér ta hra, proč furt začínají oni? Ještě mi je tady asi 16krát zmrazí. Abych dostával mnohem víc damáže. Dobře. 25% damage navíc. No, takže ty budeš útočit. Který z vás? Který to je? Jak to mám jako poznat, který z nich to je? Jo, tenhle hraje jako první. Tenhle hraje jako první, ale zrovna. Dáme mu. Tak. Ty ho smešneš a ty pak omráčíš tohodle, jo. Jsme domluvení už, jo. Jsme domluvení. Dobrý. Tak ty ho omráčíš, jsme říkali, že? Ty seš úplný jeliman. Kejklíř půjde pryč normálně. Ten jde ven. Na mráz. Dneska je tam zbytečně hezky. Zkazil si nám celý plán, Kejklíři. Víš to? Nestydíš se. Tak. Za tři. Opět. Jo. Opět. A teď ty ho omráčíš. Ty to dokážeš. Dobrý. Teď jsem konečně byl spokojen. S tvým výkonem. Jinak poměrně podprůměrný. Dobrý to je. Pojď a nahoď mu level. Výborně. Kopí absolutně nevyužiju. Tak. Ready. Tohle mám rád, protože to samozřejmě zacpe jedno políčko. Ty to můžeš lockpicknout.
Máme, co? Tak to tak uděláme. Nebudem si to šetřit zbytečně, je málo pravděpodobný, že v další místnosti bude to truhla, kterou bych pak litoval, že nemám lockpicky. Dobrej doč. Minus 2, to se dá. Ne! Zase. Prostě ten kejklíř je tam úplně největší smolař. Ten to má úplně špatné je z toho. Kdo bude hrát? Je samozřejmě netopér, ten má úplně největší akční body. Takže pane Baťák. Za 9. Ty dáš tady stun. Tam je to asi jasný, ne? No, tak jasný, to úplně nebylo. Evidentně. Tak, ale aspoň jeden mrtvej. Dobře. Co je to očičko? Co to dělá? Kurs. Tak, proklala mi Strange. U báby mi to vůbec nevadí. Naopak. Ta tečka po tobě půjde jak slepice po flusu. Podívej. Haha, za 9. Už se bojíš, už se bojíš. Měl bys ochu. Zachroptěl a skysnul, jak se tak říká. Perfekto. Tak to bylo moc pěkné. Ale mělo to být o jedno víc. Dobrý doč, důležitý doč. Pojďme do toho. Bylo, jak se říká, víc štěstí než rozumu, ale odvážnému štěstí přeje, že? Si nebudeme tady vyčítat. LL boost do evasion, jo? Proč to nikdo nesmí použít? Dobře, to můžeme jenom v boji. Ber to. Tak, plus 1 heal regeneration. Time jump. Berem. Dobrá hůlka. Vypadá hezky. Tady asi dobrý. Ale, moment, když už mi připomínají toho dřevorubce. Už je čas, ještě tam nebude ten boss, ale mně to přijde dobrý, nebo si vzít ten krude klap, aspoň. Ten skleněný meč se ještě pošetříme, tak. To si myslím, že je lepší. Delic Comedy Selection. A co v tom je za hry? Hoď nám, Xante, si nějaký ten. Jak se tak říká. Hele, já můžu dát party rest, jako rovnou. To je hustý. Ale já ho asi nechci, když jsou teďka všichni vyspaní. Jo, i když kvůli fokusu. Dobře, tak to zkusme. Dobrý. No tak hele. To je ten zlepšovák, o kterém jsem mluvil. To tady dřív nebylo. Teď po tom posledním updateu to evidentně přibylo a já si teďka můžu zlepšit jako to. No to si děláte srandu, ne? No tak ať se napije random někdo, to je úplně jedno, že? Do prčic! To jsem to zase trošku skákošil. Ale nevadí, takže všichni přesuňte bylinky ke kořenářce. Pane dřevorubec, koukám se vaším směrem. A takhle si to necháme. Ready, steady, go. Jsem chtěl říct, že jsem mu dal dřevorubcovi něco proti nemrtvým a žádný z nich nemrtvej nebude. Dobře, cave troll. Ten evidentně mrtvý není, že? Ale tady teda jako jde do tuhýho. Relativně. Za 12. Staneš 12. Tohle by ho poslalo do kolen a on hraje zrovna jako první.
Dobře. Ty vogo, on neumřel! On prostě neumřel, já jsem myslel, že umře a pak bych dorazil tuhle bábu a bylo by to úplně super. Takhle bohužel. Nazdar. A budu muset vydržať. Vydržaj, pionír. Do prčic. Tak. A teď si na řadě ty, že no. Ne, já nejdřív tímhle vezmu tohodle. Tak. Tady dorazíme pana opičáka. Stun nefunguje na něj, to ani nebudeme zkoušet. Dobře. A ty naopak stun dáš. Si pojistíme takhle. Ona si nezahraje, že? Bába kořenářka mu ji tam nasadí. Takhle hezky. Teď ty zahraje ona. Mi vysvětlete, jak je možný, že hraje pořád. Takovou rychlost nemáš, holka. Nekruď lavičkou tady. Byl podvod zase nějaký na nás. Tak. Evasion plus 3. Má obou ruční zbraň? Nemá, takže si to můžeš vzít. Ty si můžeš vzít naopak bylinky. A jedeme dál. Ready. Nikoho nehýluju teď. No tak, to jsem přesně čekal. Vy si vezmete prostě zbraň proti nemrtvej. Protože pořád narážíte na nemrtvý. A žádný nemrtvej tady teď nebude. A všichni půjdou do kořenářky. Jste normální. Má to něco proti ženám. To musí být genderově vyvážený přece tady, ne? Taky trošku nějaký ty útoky, to. Pekelec. Mazec pekelec tohle. Ta hra mě jednou přivede. Jsem chtěl říct do vězení, ale nejspíš do hrobu. Tak. Time jump nechci. A... Na koho chcem útočit? Pojď, ukaž třeba. Tenhle má hrát teďka jako první. Tak. Kdybys mi ho dorazil, že? Tak, děkujeme moc. No a ty bys měl naopak hodit tady nějaký stun. Jsem chtěl stun, sakra. No, zasloužíš si. Každou ránu, kterou dostaneš teďka. Až štěstí, že jsi tak rychlej parchant. Tak. 14, 12, ach jo. Hezká práce. A teď. První pokus o stun nevyšel, dobře. Tak aspoň tady, když oko... To si děláš zadek už. Ty umřeš, ochu, ty umřeš prostě. Nechám tě normálně chcípnout. Na smradlavý nohy, tak. Dobrá, takže my si dáme party heal, protože pan Kejklíř je nekňuvák a absolutně to nezařídil. Máme, že nám tady hraje. To třeba lepší zbraně. Dobrý. Plus jedna armor. A plus 3 inteligence, to se samozřejmě hodí. Hoď. Nuže. Rejže, prejže. Co by ne? Chaos on Deponia, Edna Randals, adventury. Já bych do adventury šel, jedině kdyby byla v češtině. To se přiznám, protože já už vždycky nemám ty nervy. Vždycky tak nějak čekat, co to tady zkoušíte. Lockpicks? Tak si to lockpiknem, ale nejdřív. Nejdřív nasadíme Glass Sword. Protože 30 bude potřeba, pojď. Odemknem si to a vítej v našem světě. Ready, steady and go. Snaž za 30 hnedka do bůčku. Distraction. To bylo moc pěkný. To bylo důležitý dokonce, řekl bych. Nebál bych se to takhle říct. Dobrej doč. Ne, nebo mráčit? Proč? Jo, on je imunní. Dobrý, dobrý, dobrý. Už jsem se bál, moc jsem se bál. Naházej mu tam všechen fokus.
Ať ho trošku vyplašíme. Jo, tady nejde bohužel použít fokus. Tady musíme vždycky čekat, za to vyjde nebo ne. No a ty hochu, ty. Ho prostě musíš omráčit. Dobrá práce. Tak největší průserář. Je omráčen. Nechte mě bejt. Jste úplně špatný už. Jste špatný, hele. Umři, dobrý. A teď zas. Ano nebo ne? Ano. Tyjo, ten skleněný meč je prostě. Grosse ultimate. Tak. Omráčit ho nemůžu, tak jako tak, takže... Takže mu nic nedělej. Kejklíř, ty vogo, ten kejklíř. No, máš za to. To máš za to, že mě neustále rozčuluješ. Neustále. Neustále se v tobě zklamávám. Tak to řeknu. Yes, ten skleněný meč, ten chcete prostě. Tak dáme si lorku, dáme si portálek, ano, plus 3 talent a plus 6 štěstí, to je to, co chcete, aby měl váš kejklíř. Plus 1 inteligence, to je to, co chcete, aby měla vaše kořenářka. A lockpicky, to je to, co chcete, aby měl kdokoliv z vaší party. Tak. A jdeme si pro truhlu, ne, tady je vlastně diamant. Škoda. 79, 58, 52, prosím tě. A hned na poprvé jako pája to zvládnu. Chlapec jeden, šikovná. Tak jeden chaos generátor vyřazen. První část hry je za námi. To je fajn. Já jednou tu věž dobudu. To vám slibuju. Tak. Máme jenom 30 dalších kol, aby jsme se dostali dolů. Paridu. Což je mimochodem teda ale jako sakra daleko, ne? Kdeže to bylo? No, no, zas tak daleko to není, ale už jsem to taky zažil blíž. Protože pak se budeme muset ještě plavit po moři a to nikdy není úplně fajn. Dobrá, Beastworm. Warbeer jsou na dobrým levelu, to znamená na nižším než já. A tak to mám rád, to bude neférový boj, takže to bude fajn. Jo. Jo, depony tu mám rád, tu mám a to je fajn, to se mi strašně líbí. To docela s humorem pojaté, kdo nezná, určitě doporučuju. Nepovedlo se přepadení, takže tam bude i méďa. Méďu nemám rád. Méďa je sviňák. Je to punkový medvěd. A všichni půjdeme hnedka do punkového medvěda, protože je to samozřejmě neskutečný bastia. Jediný co, takže bych ještě dal... No, není to asi potřeba. Tak, a teď ho dorazíme. Můžeš mi ho prosím dorazit? Proč jsem na něj nepřeklik? Tak seš normální. Lexo, ty jsi dneska fakt nějaký marnej. Já jsem, dámy a pánové, úplně vyřízený člověk, asi takhle pozdě večer vždycky. Za 11 mi to nepomůže, dej tadyhle. A děkuju. A teď už to vyřešíš, že no. Jo, nech nám ještě tu možnost prasknutí skleněného meče. Ty ale jak mu podtěl ty kolena, fuj, humus. Že se nestydíš. To je úplně zesměšňování mrtvoly de facto. Tak, hezká, hezká čepička pro moji ženu, tady, tak. A jo, ha, to je hůčka. Nepak, teď už si bude teplíčko, teď už si bude teplíčko na nožičky. Budou v boji nebo nebudou? Já doufám, že jo. Pojďte. Ne, tak to zatím počkej tady. Počkej na ostatní, ty jsi moc hr. Ty taky, pohodězky, takhle. Můžeš až sem.
Ano, jen hledej bylinky, tak to máme rádi. A teď si smlsnem trošku tady na vlkách, že? To je potřeba. No. Ošklivý pejsek. Tak to jsme z toho vyvázli docela fajnově. Jsem čekal, že to bude mnohem horší. Tak, dobrá, jdeme na ně. Umři. Tak, kostičky. Rozeberte je prostě na kostičky. Ty bo za 30 ten odlít ani nevěděl, kam šel. Kam jdeš, brácho? Ne, nevím. Za 8, jo? Tak jsi normální. Musím ti koupit nějakou lepší loutnu, protože tahle je teda velmi špatná. Dobře, dobříčka. Co, loutna? Ne? Tak ne, no. Bych toho chtěl asi hodně, co? Ty, ten dřevorubec valí úplně neskutečné věci. Tak skočíme tady do Woodsmoku. Mrkni se, jestli mám nějaký questík. Ne, prej už na mě prděj s questama. No a jestli jste si všimli, jak nám přidražili krásně tady Godzbíra, který stál 8 a teď už stojí 24, to mě vždycky úplně dostává tady. Takže Barata tady můžu dostat. Mírně o ničem. Plus 2 strenče, asi hezká věc. Ale není tady vůbec nic, co bych teď aktuálně chtěl na trhu. Možná na černém trhu, ale upgradeneme si asi pipu. Ta se hodí vždycky. Máš nějaký prokletí? Nemáš. A Strange u té kořenářky mě asi nezajímá. Blablabla. Jo. Upgradeneme si pipu a poběžíme dál. Tady počkáš na ostatní chlapče. Kořenářka. Jo. Ty na tom se Strange nejseš úplně dobře. Takže ty vůbec žádný tamhle zkoušky neprováděj. Možná tak zkoušky na svářeče, to je jediný, co ty můžeš dělat. No jasně. Jako vždy. On je fakt nějaký toho kejklíře nějak úplně debafli, ne? Teď předtím byl docela dobrá postava. A teď tady zkouší na mě takovéhle věci. Neustále. No tak to je teda. To je úspěšnost, to je kráva. Máš nějaký tupý vidle, chlapče. Tak nech vyniknout ženu nejdřív, to děláš moc dobře a teďka ho rozsekni, no. Nebudu to komentovat. Jsem tady úplně klidný, vyrovnaný člověk, který se sakra nebude rozčilovat, když si tady rozbije debilně skleněný meč o takovýhle nýmanda, nehoráznýho. Shit. What happened? Tak. Nic, jo? Žádná zbraň. Ne. To je jako u blbejch. Tak. Tak si vem holc tady. Palici z helmy vyrobenou. Hlavou zeď prorazíš, to ti povídám. No, kořenářka. Ty jsi nechtěla nic, ty jsi chtěla běžet sem. Nemáme fokus. Plus 6 XPček, jako když najdeš ženu. Navíc je dole nějaký. Dobrá práce. Ale kolektní to, ono se to někdy vyplatí asi. Pokračujeme dál. Uvidíme. Kostičky. To je pravda, kostičky, ty jo. Ty pan Trachta umí. Ty on zvládá.
Náhodou si myslím, že už si to dává. Tak, test yourself a je to čistě. Co je jako? Nebo nějak úplně, jo, já nemám to. Já nemám loď ještě. Banditi. Asi. Moment, on je tady. Já se ještě podívám, kolik má level ten Craig Hulk má 3. level. Zvládneme ho ve dvou. Asi to nebudu ještě riskovat úplně. Dokud mi nepřiběhne můj mocný chlapec. A ty co? Full focus a 24 XPček. Ne, zamítá se, zatím jsem. No, už bys mohl taky jednou dostat třeba nějaký dobrý den a ne neustále se hýbat o tři pole, tak výborně dostal dobrý den konečně. Ambush na 16%, to je moc fajn. Stejně mi dá za 3, to je svinár na tohle. Ahoj Craigu. Hra je potom jako první, takže pojďte všichni do něj, mocně. Já vím, že to řeknu, že jo. Pojďte všichni mocně do něj a pak to napálím do úplně jinýho borce. Protože ta kamera se pohla nějak úplně kokocky. Nemám to rád takhle teda. Aspoň jedno z nich teda vyšašíme a teď ji strašně dostanu. Uf. Tak. A teď už konečně pojďte všichni do něj teda, jo. Tak jsme se domluvili. Na čem jsme se to domlouvali, prosím vás, tady. Tohle bude zlý, nedobrý. Naštěstí je pomalej. Já už by si nemusel zahrát, jako si myslím já teda. To je ono. To jsem si teda myslel, tak dobrý. A nějaký pořádný XPky za tohle bych bral jako docela. Plus 3 strange. Ber, dřevodupče. To ber a Swift Shoes si vezme někdo jiný. A ještě ano, tohle se mi taky moc líbí, pojď. Tak, to bylo docela úspěšný. To si myslím, že by šlo. Ukaž mi to, Swift Shoesky. Dej je tady chlapci nejlepšímu, kejklíř na... No jo, pane kejklíř, vemte si tyhle boty, protože ty jsou pro vás jak dělané, ano, se vám úplně hodí. Ty vám jdou k pleti. A lederbotky, dej. Ženě, ta má nějaký, jo, ta má, tak to nic. To nic, to ničko, to bude dobrý, tak... Kořenářka to zvládne. Tak, další kytička. Jen tak na přilepšenou, že? Nechci Killer B. Vypadala jakože docela nadřeně. Ty konečně máš nějaký dobrý den, to se divím, to. Tak, kde jsou ty fragmenty? No tak to. Mohlo to být ještě dál, ne? Vždycky jsem musel jet zatím teda vždycky jsem... Black Candy. Chci odměnu nebo nechci Black Candy, vůbec nevím jako, proč bych měl chtít nějaký černý bonbon, nějaký lízátko pěkný. To znám, to mi říkal už Strejda, pojď ukážu ti lízátko. Co vám budu povídat? ne. Dost už. 48, 57. Shadyport plese. A je v pohodě, to je docela blízko. Za dobrý peníze. To se mi vždycky líbí potom.
Ještě prosím tě, v marketu máme tady něco zajímavého, myslím tím jako opravdu zajímavého, když už máš u sebe stovku, tak něco pro sebe, že jo, mysli na sebe hlavně. Tohle je třeba pěkný. Svamp botičky jsou pěkný, ale nepotřebuju. Tohle bude dobrý pro paní kořenářku, to jako každopádně. Paní kořenářku, máte na to prachy, máte. Great Torška, tohle je pěkná věc. 15, knížka dávala 13, takže Frozen Stuff. Mm-hmm. Frostblast, Icebolt a Snowball, pěkná věc. Já si vezmu asi tohle. Ne asi, ale určitě. A Tinder pouše, počkat, takže ten určitě beru. Jedna z nejvzácnějších věcí ve hře. Jakmile někde je, berte. Radím dobře. Tak. A tohle bylo docela levný a to beru, protože to přidává jenom samé hezké věci. Takže tak, potřebuješ něco. Klidně se tady vyspi. On ještě předvede nějaký svoje kejkle a bude mu moc dobře. Dobře, dobříška. Paní kořenářka přiběhne. Proč se mi to děje? Takovýhle věci. Tyjo. Porazíme ho. Máme na to. Pojďme to zkusit. Aspoň minimálně to zkusíme. Chce se mi riskovat dneska. Děláš si srandu? Proč jsem to vůbec udělal? Vědět, že má 67 životů a bude tady dělat nějaké týhle šaškárny, tak jsem se na to vypadl rovnou v základu. Healed, prosím. A teď, on nejde omráčit ani jeden z nich. To máme takhle moc rádi, no, to jako jo. Nemám žádný fokus. Proč jsem to udělal? Já bych měl začít zdrhat, ale to bych byl hloupej, viď. Ty umřeš, triklopsy. Asi se nebojím vyléčit znovu, co? 12 damage, to je jako hodně lákavá záležitost, ale... Proč to dává do prčic do všech, jo? To je svinstvo nehoráznýho charakteru. No pojď. Tak hezkých 11. Vlastně, že ne. Ne. Dobrý dodge a blok. Dobrý. To nám hraje do karet. Hezky. Doraž ho! Vydám, doražo! Tak, paráda. Triklops je indařič. Jsem si to teda slíznul trošičku. Všichni se budou muset jít do města vyspat, to už je teď jasný. Pěkně. To bylo méně než pěkně, ale dobře. No tak ho snad ale přerušíte někdo v tom našem mlácení, ne? Za 6, on má strašný rezistanc, aspoň že tohle kouzlo dává docela dost. No teda vy mu dáváte, ty vogo, vy mě dáváte spíš. Já to musím použít, hold, bohužel. Za 3, ty vole. Jseš dili nějak, viď? S jedním životem. Už on to přežije asi s jedním životem, tak... Ještě nebudu teda křičet hurá. Uf, teda... Řekl bych štěstí, ale... Víte co, to je skill, tohle. No tyjo, tohle je fakt humus. Humus. Tak encourage si vezmeš, to je lepší.
Tak pan Dřevo vůbec z toho jako jediný vylezl docela v pohodě. A tím pádem co? Tím pádem poběží Žochu zpátky do toho, tamhle do vsi. Když počkej, já jsem si chtěl ještě nakoupit vlastně. Kořenářka naběhne. Tu Great Toršku bych chtěl pro něj, protože bude moc zapalovat lidi, což je samozřejmě super. A ještě mi to dá Find the Distance. Tak, a tady jsme říkali teda Frost stavku 15. Area Blast, tyhle, ale taky jako super. Takhle spíš plošnější. Ale jo, vezmem si Frosta. Tak. Buy and equip. Lalalam, lam, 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 za 30. Goldsbeera si určitě jedno vezmu. A dojdu se vyspat. Stay in. Děkuji. Ty jo, ty doběhneš ale dálku. Kejklíři, když chceš. My se pak potřebujeme dostat kam? My se potřebujeme dostat někam sem. Sem a na ostrov. Doufám, že tady si koupím asi pak lodičku, že? Je to tak? Jo. Dobrá. Tak jdeme na to. Takže já bych si vzal od tohohle Sanctum of Shadow, protože to dává plus 5 evasion. Takže proč ne, že? Evasion se vždycky hodí, dámy a pánové. Obzvlášť plus 5. A ještě ambush imunita. Takhle pěkně. Divoutní to. No jo, hele. Počkej tady. Jú. Tak tohle je docela pekelec. Si říká mazec pekelec, ale... Počkat, tady to bylo jenom za prachy, že? Tam není nějaká větší odměna, já se na to asi vyprdnu, protože mě to strašně zdržovalo. Takže běž sem. Já jsem to nekoupil, já jsem asi debílek trošku. Jak to říkám, já nemůžu hrát takhle večer, tyvo, to mě úplně dává. To znamená, že to je jenom bajnu, naštěstí to nestojí svět. A proběhnu se. Bone Magical. Pojďme ho zkusit ambushnout. Ne, proč jsem to udělal, ambush, když to bylo jenom 16%, no on je to jedno vlastně. Hnus, jeden fialovej a teď se podíváme, kolik to dokáže dát. Snowball. Nastunuje. 27-18, ale je to zase jako na dost těch... Dost vloček, jak se říká. A ukaž, kolik to dokáže dát. Hezkých 21. Tak jo, to už vypadá samozřejmě hnedka lépe. Tak. Kořenářka přehodí tady. Great Toršku. Ukaž mi to, dřevorubče. Jo, to je přesně ono. Doufám, že se mi zase nerozbije, jo, to už jako... Bych špatně nes, asi psychicky. Time Cave, OK. Na levelu 4, ale tam rozhodně nechci.
Hele, on mi svítí hezky, tak se mi to líbí. To bude morálka, když si takhle svítějí na cestu. To se už ani hajný nebude obávat incestu. Tak. Já vždycky vím, jak tohle dopadne. Já tady vždycky ztratím jeden tah, jo. Tak něco uvidíme, pojďme. Tak nic, tak dobrý, tak to je pořád ještě jako v normě, jak se říká. Kolikže tady proti mě půjde lidí? Jenom tím vampire batí, jo? Protože půjdeme jenom ve dvou. Chci to tak, nechci to tak. Počkej, počkej. Nebudeme spěchat zase tak až úplně. Až pan dřevorubec to tady rozsekne teď. Ha. Já jsem tak vtipný poslední dobou. Výborně, ambush se povedl. Takže tady bude jenom jeden. Jelimánek. Ignite. 18 anebo 11. Burning blow, pojď. Tak to je slušná práce. To se mi líbí. Jen schořte v pekle. Full focus a 24 XPček. To by se ti asi hodilo, co? Proč ne? To by se to samozřejmě mohlo hodit, ale až příště. Tak. Ty bláho, ten se teďka rozhodl, že bude chodit úplně. Ty, on je ale na levelu 5, chápete to? Na levelu 5, proč 5? Jste blázni. Ukaž, jak to tady vypadá. Ty se krajou navzájem, úplně všichni tady úplně. Tak já bych ještě šel zabít pár netopírů, pokud dokud můžem, takzvaně. Tak. Protože na level 5 si jako úplně teď netroufám, to se přiznám, bez mučeníčka. Tribute. Tak, dobrá práce. Pojdi mi. No jo, a žena to tu zachrání, pojď. Co jsem čekal? Krevety ne, no. Ty bobo, 6 a ještě bleeding. Přesně to, co nechcete úplně dostat. Nuže. Proč nemám žádný plošný kouzla? Mně by se tak líbilo. Úplně. Na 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 na. Pojď. Hezkých pěkných 18. Omráčeníčko, tak se mi to líbí. Perfekt za 18. Tak pojď a předveď perfekt. Pěkná práce. No, teď ty ho jen tak jako poškádli. Řekl jsem poškádli. Naschledanou. No tak to byla dobrá práce, pak to si myslím, že dobrá. Dobré, dobré. Increased speed. Já to vůbec nepoužívám, tyhle kitky na zvýšení rychlosti, ale budíš. Tak, level 3, pojď do něj. Ambush tady vůbec není moc šance, takže... Ta už dostala takových těch prokletí, že úplně nevím. Já bych chtěl nějakou kitku, ano, všechny prokletí, že si odstraním, když mám teďka tu možnost. No a ty ho napal. Hezkých 13. Ty ho dopal. A je to.
Jo, to je dobrý. Tohle už začalo vypadat jakože dobře. Zabiju ho nebo ne? To Mindlorda, Troubelína, Sedlčanskýho. Asi to jako bude muset vyzkoušet, já tady nechci úplně pobíhat jak Šulda. Na druhou stranu, v kondici ty hoši jsou. Máme fokus i hápka, tak to zkusíme hold. Bez tak... To chci, když tak za chvíli zabalit, tak uvidíme. Mindlord Camp. Tak kořenářko. Přepadnem ho. On sice nehoří, ale za to zmrazit by šel. 14. Jo, tak ne, tak on nejde ani zmrazit. Tak, on je takový jako nejodolnější ze všech. Nevím proč. Se mi sevřelo chodidlo v pěst. Ale omráčit jde, pojď. Čaku v kop s otočkou. Dobrý. Za 19 zapálení, kdyby se to povedlo, bylo by to fajn. Ale on vlastně by ho stejně nezapálil, protože byl imunní vůči ohni. Nevadí, nyní se vyřádíme na těchto hoších. Na čem se to vyřádíme vlastně? Jo, dobrý den za 23, tak to se mi moc líbilo. Nebo mráč. Tak on mi dá za 24, to už se mi líbilo mnohem méně. Dobrý, prosím tě, když ho zapálíš, budu jenom rád. Za 1. Viděli jste to? On mu dá za 1. Tak ty nejsiš normální. On má 12 obranu, no. To je svinstvo tohle teda. Kdybys nás vyhýlovala. Děkuju. Jak to dáme, jak to dáme? Pojď dej můj. Tak, zapálení. A pojď. Jo. Tak tohle byla slušná práce, dámy a pánové. Fuj, Tyxel. Povedlo se. Povedlo se. Velmi dobrá práce, řekl bych. 6 štěstí a 3 do talentů. Jo, ty už to máš. Štěstí. Co je štěstí? Muška jenom zlatá. Je to lepší? Asi je to lepší pro ní. Takže budeme potřebovat koupit loď a přeplavat si sem do Lichovy krypty. Ale to až v příštím díle, dámy a pánové. Já vám všem moc děkuju za sledováníčko. Všichni, kdo to vydrželi do těchto pozdních nočních hodin, mají ode mě bod. Díky moc, Sparto. A někdy příště zase u této nebo jiné hry. Čauec, zdarec. A prostě čus, dobrou noc.